Dobrý den, mohli bychom vám položit pár otázek v rámci studentského dokumentárního filmu? Víte, jak se jmenuje tento vlak, jaké je jeho jméno? Slon, nevím. Jméno tohoto vlaku je Peter Ginz a víte, kdo to byl? Byl to nějaký strojvedoucí. Víme elefant. No, to je druh toho vlaku, on má nějaké jméno, jako třeba lidi mají jméno, tak jak se jmenuje tenhle vlak? To nevíte, jsem si nevšiml. A víte, kdo to byl, Peter Ginz? Bohužel nevím. A víte, kde je Terezín, nebo co to bylo vlastně? Ano, víme. Koncentrační tábor. Elefant, nebo? Není to Karlštejn. Stejně byli nejlepší ty kluci, jak si mysleli, že jsme z České televize. No, vážně? Já... To jsem ani neviděl. Jo, tak, ale oni byli docela malí. Pojďte, sedneme si tady z hlavičky. No, tak to jsme z toho teda moc nezmoudřeli. No, nic moc nevěděli. Přesně. Ale co teďka chcete udělat do té školy? No, nemůžeme vědět na mě informace, musíme něco udělat. No tak co, kdybychom o něm zkusili natočit nějaký dokumentární film? To je super nápad. Jo? Dobrý. Kdo bude, jak se rozdělíme role? No, kdo bude hrát hlavní roli? No, Petra. Já bych hrál Petra, já. Vždyť vypadá jako Ariec. Co? Hlavně se bude na ty vlasy, teď to máš jak hřívu. Máš mě s tím jako nějaký problém? Máš něco proti mým vlasům? No, Petra měl trochu jiný. Ruku. Nebo se nechá ostříhat. Přesně, jo, já se nechám ostříhat. No, tak to chci vidět. Jo? Tak se pojď vsadit. O 10 korun. No tak jo. Tak jo. Hele, a kdo bude hrát Petrova kamaráda? Harryho Poppera. Já! No, já nechci nic říkat, ale myslím, že na tu roli se nejvíc hodím já teda. No tak dobře, no. Jdem na Tak jdem. Jede nám to za chvilku. Přijde tamhle na tu kolej. Jo, tak jo, jdem. Jo. Tak je to ještě daleko. A to je kousek, už jenom takhle. No, tak pojďte. Tak jdem. Hele, deskička. No, tady bydlel. Zde bydlel Petr Ginz. Narozen 1928, deportován 42. Do Terezína Zavražděna. Takže je to tahle bará. No. A jak se dostaneme do vnitř? Nevím. Je to otevřít. Ty jo? Jo. Bude otevřeno. Tak pojďte do vnitř. Tak jdem. Jo, super. Konečně to teď dostaneme. Ty jo, tady je to dost nový. Tady nic pořádného asi nenatočíme. No. Co bylo ve škole, Evo? Dobrý. A co počty a čtení? Jednička. Tak, to je správný. Nečti pořád do toho jídla, Petře. Promiň, tati. No, a kde je Manči? Snad se jí nic nestalo. Dlouho nejde. To bude asi ona. Jo, už běžím. Nestalo se nic? Ne, promiň. Hele, tady máš husu, dej prosím tě do kuchyně. Jo. Ahoj, děťátko. Ahoj, Manči. Ahoj. Stalo se něco? No, cesta vlakem nebyla úplně dobrá. Byli tam lupiče a zloději a... Křičeli na mě a vyhrožovali mi, navíc ten vlak měl zpoždění.
Skvěle, ta husa má skoro 6 kilo. No a co jsi nám ještě přivezla? No, teta ti posílá bačkory a Petře tobě posílá novou košili. Skvělý, tahle už je stejně roztrhaná. Pavle, co se stalo? Zavedli nové opatření, máme nosit hvězdu. Jakou hvězdu? Co to je? Takovou hvězdu z látky, je na ní napsáno Jude, jako německý žid, aby nás rozpoznali od ostatních. No, ale to už nebudu moct chodit do kina, takhle mě poznaj. Asi tam tudy. Tak jo, tak dám. Hele, nějaký kluk? Ahoj. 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 Bacha, klouže to. Kde se tu bereš a co tady děláš? Házím si kámen. A jak se jmenuješ? Kenan. To je nějaký divný jméno, ne? No, jsem ze Sýrie. A jak to, že takhle dobře umíš česky? No, tady bydlím a učím si česky. Jsi dobrý teda. Ty jo. A proč tady vlastně žiješ? No, protože v Sýrii je válka. A jo. No vlastně. My točíme taky film o válce. Nechceš se k nám přidat? Tak dobře. Tak jo, to jo, to mohlo být dobrý nápad. Tak jo. Tak jo. Tak pojďte. Tak pojďte. My ti to vysvětlíme a hned natočíme jednu scénu. Že jste na dnešek nezapomněli. Co? Cože? A co? No měli jste si vzít nože. Na co? Vy jste zapomněli, vždyť je závod lodiček dneska naplánovaný. A je, já jsem zapomněl. Já ho asi zapomněl. Já jsem taky zapomněl, ale nůž mám. Ne, dělám si srandu, asi. Já jsem zapomněl. Tak to je dobře. Jo, mám ho. Takže bude to spočívat v tom, že si každý z vás vezme kůru a vyřežeme nějakou loďku. To je dobrý. Stejně si myslím, že ta naše loď vyhraje. Co myslíš? Já si taky myslím. Ahoj, my máme hladový. Jo, my už skoro taky, my potřebujeme ještě tak 5 minutek. No, ani ne. Sáhněte mi židovský svině! Sáhněte! Dělej! Sáhněte! Sáhněte! Jsou karlíňáci moc líní. Ahoj. Nemůžu, ale ona slíbila, že přijde. Hele, už hele, to je my jsme vám svačinu. Ahoj. Ale děkujeme. Děkujeme, my vám svačinu. Petr, díky moc. Jo, jo. Tak to natrhej. Já chci hele, pozor. Oni ještě jdou hledou. Oni jdou bacha na karlíňáky. Tak jo. Sníme si to dál. Ahoj. Ahoj a děkujem! Pospěšte trochu. Zamachá. Kde jsi, co udáš? Zase pozdě, vždycky přijdeš pozdě.
To mi řekni, jak to děláš. Tady někde bylo. Neumí hodiny. Hele, sedm let. No jo, já Kypka. Tady to je. Židovská škola. Zazvoníme. Víte, na co máme zvonit? Tak já zazvoním na tu recepci. Ne, tady je Terezínská ulice. Tak ne. No to prvá místa. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Potřebujete? No, my teď točíme takový studentský projekt o Petrovi Ginzovi. Mm-hmm. A jestli byste nás nemohla vzít tady do té školy. Určitě, pojďme. Aspoň kousek tepla. Tohle je třída Petra Ginze. Je to z fotografie ze školního roku 38-39, takže ještě bez hvězd. A víte, že Petr Ginz vydával vlastní časopis Terezíně a jeho sestra Chava Pressburger vydávala časopis s holkama přímo tady v Jáchymce. To je to vlastně školní rukopisný časopis. Dostali jsme přímo ukázky od paní Chavy. Dochovaly se snad pouze 3 čísla. Jo. A kde je na té fotce Petr? Možná tenhle. No. A nebo ten, co sedí na té zdi nad ním. To je myslíš? Kdy už přijdou? Nevím. Já určitě vyhraju. No jasně. Si to teda plánuješ. Koupím si zmrzlinu. To bude fajn domů. Prosím o stišení! Na začátek bych shrnul, proč jsme se tu všichni sešli. Každý z vás si koupil lístek do loterie za 50 haléřů. Výdělek z těchto lístků půjde na Zinův fond. Zina je, jak jistě všichni víte, náš spolužák, který trpí tuberkulózou. Loterie měla veliký úspěch, prodalo se více než 100 lístků. A nyní bych přistoupil k samotnému losování. První místo, tudíž výdělek 5 korun, vyhrává číslo 16. S dovolením, to jsem já, pozor přece. Zde prosím. Děkuju. A zde je vaše částka 5 korun. A já se poloviny vzdávám na Zina. Děkuji moc. Dávám do naší přenosné kasy. Prosím o další číslo. Výhercem druhého místa, a tudíž odměny 3 korun, se stává číslo 54. Ha, to jsem já. A skvělý, pojď sem, puntíku. Hele, víš co, dej to na Zinu fond, stejně to využije líp než já. Tak děkujem. A třetí místo, a tudíž odměnu 1 koruny získává číslo 1. Je tady číslo 1? Pokud se zde nenachází výherce s číslem 1, částka propadá na Zinův fond. Děkuji moc, že jste přišli a doufám, že na příští charitativní akci se sejdete v tak hojném počtu jako dnes. Děkuji moc. Počkejte ještě. Já bych se vás přece jenom zeptal, neměla byste něco o tom Petrovi? Určitě můžeme se podívat a podíváme se do terezínských pamětních knih a pokusíte se najít jeho jméno. Jo, tak to by bylo dobrý. Jo, tak děkujeme. Ještě budeme. Děkujeme moc. Tyjo. Tady to někde musí být. Vidíte, jméno a datum narození. A potom transport, kterým odjel z Terezína do Osvětimi. Děkujeme. Tak děkujeme moc. Takže,
ten veletržní palác? Tady se shromažďovali? No, tamhle se jenom registrovali. Spíš tamhle, ale tam to je teď zastavený. Tam něco staví. Tak se pojďte tam podívat. Jo, tak jo. Když už jsme tady. Památku více než 80 tisíc českých Židů. Vyvražděných v roce 1941 až 1945. 1513 mužů, žen a dětí bylo odvlečeno z těchto míst. Včera jsem byl u dědy na hřbitově. Mám ještě jednu svíčku v batohu, tak ji můžem zapálit. To je dobrá, to je dobrá nápad, já mám sirky, musím to pořád zjede. Skvělý. Jo, už to hoří. Vytáhni to ještě. Jo. A Já si půjdu. Pojď. Tak dobře. Tak jo. Hele, kde je vlastně Walter? Ty to nevíš? Co? No, je mi to líto, ale dneska ho povolali do transportu. Cože? No, je mi to fakt líto. Už ho asi neuvidíme. Běžím za ním! Počkej, Petře! Hele, tady je Petr, ahoj Petře. Ahoj. Tak co? Ale. To je nám líto, že ahoj. To je malé můj. To je hrozný. Je mi to fakt líto. Škoda, že s tím už nic neuděláme. Tak. Víte, mě už musím běžet. Tak. To je jasný. Dobře, ahoj. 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 Mějte se hezky. Uvidíme se doma. Já uvidíme. Nazdar, ahoj. Tak jo, jdem, já si tím pomůžu. Tak snad tam ale všechno. To jsi nevybral zrovna dobrý počasí a odjezd. Heraus! Ven! Tak jdeme. Lidové hory a dálné obzory, skupené kry a lidová pole, slunce rudé krví obrůk z ledu. Zářící lediště, odlesky stery, buřňáci drží se jižního sledu. Pouští nás znají mnoho krás, citronů háje a cipřišů stín. Na jihu krajina tam má jiný veselejší ráz. S Bohem mám odvážlivý. S Bohem mám odvážlivý. Jedeš. To snad není pravda, to nemůže být možný. Jsi v transportě a nic si z toho nedělej. Teď rychle plav, ať se stíneš zabalit. Mi to fakt líčil. No to dopadne dobře. Tak já jdu, no. Tak to. Ahoj. Ahoj.
Ahoj, ty jsi tady? Mančinko, ničeho se nelekej. Jsem v transportě. Tak tady to bylo. Odsud nám odvezli Péťu. A tisíce dalších. Hele, tamhle je lavička. Pojďte si sednout. Jo, tak jo. Zapíšeme tam ten scénář. Já si chci taky sednout. Tak si sundej, Marko. Minulá scéna končí u Petra doma. Tak řekněme, že si zbalí věci a půjde sem. No a kdo má tohle scénu na starosti? No, přece David. Co? Jo, já mám tohle scénu na starosti. Zamyslel jsem se, promiňte. Má, toto místo má takovou zvláštní atmosféru. Máš pravdu. Ahoj. Čau. Ahoj. Star. Ahoj. Co tady děláš? Čekám na vlak. A tam jedeš. No, to je jedno. Ale co to vypíšete? No, vypíšem film o takovém klukovi. Jmenuje se Petr Ginz. Znáš ho? Myslím, že jsem o něj něco slyšel. Můžu se podívat? Jo. Určitě. Akorát ještě není úplně dopsaný konec. Jak se Petr vydává ze společného shromáždění sem na nádraží. A nebylo by lepší, kdyby se vydal z domova přes Prahu, jak jsem říkal? Nemohl se projít Prahou, šli všichni na shromaždiště společně. Četl jsem to v jedné knize. A proč to neřekl minulý scény? Mohl se z domova projít na to shromaždiště a sem by dorazili společně. Kluci, přestaňte se hádat. Ten kluk, byla tady po něm jenom ta jeho brašna. No jo, ale. Ukáž, co je v ní? Podej. Hele, nějaký věci. Deník. Ty jo. Ty krásu. To je Petrův deník. A je na ně napsané nějaké číslo. CA 44. 446. To bylo? To bylo. To je Petrovo transportní číslo. To je ono. Říkali nám to v té Jáchymce. Ten kluk byl Petr. Čekal na vlak do Terezína. Proto nám nechtěl říct, kam jede. No, teď mi to došlo. Teď podle toho můžem natočit opravdový film. Kolejiště dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku.